Dneska, tyjo, je to takové rozpoluplné. Moc mi nechtělo, protože jsem se ani moc dobře nevyspala večer. A plus jsem byla hodně nervózní tam na střelnici, to bylo šílené. Se rozklepala před každým hodem. Ale pak vlastně na té osmičce tam jsem to zaparovala a od té doby to zase tak jako začalo jít a šlo to. A co bylo jináčí oproti včerejšku? Přišlo mi to dneska mnohem náročnější. Nevím, čím to je, ale cítím se fakt mega unavená. Ale tak jako všechno mě docela drželo, patování i příhozy. Prostě nebylo to špatné. Uh-huh. Je něco, na čem si přes zimu hodně pracovala, co se teď ukazujete? Hodně se snažím pracovat na backendu, i když to třeba nevypadá, ale fakt se snažím a fakt trénuju a házím doma, kontrolu si formu. Ale teda patování jsem trošku změnila, že jsem hodně přeházovala minulý rok a teď se to patuju spíš s tredlama, takže, nebo vlastně úplně s tredlama jenom. A nepřeházuju to tolik a je to mnohem přesnější. Zítra do posledního kola jdeš s docela velkým náskokem, jak tomu budeš přistupovat? Asi úplně stejně jako dneska, stejně tam přijdu strašně vyklepaná a budu se snažit prostě hrát vyloženě na pary a nedělat zbytečné chyby a prostě být v klidu, jak to dopadne. A děkuju.